extrémní bitva Huggyho, Vuggyho a Smiling Critters proti Sirenheadovi. Děkuju za video. Koukej se na to, tohle Piggy Piggy, a hoň ho nějaký jexí autobus. Utíkej Piggy Piggy. O, můj bože, ne. On pouchale sní Piggy Piggy. Autobuse, nech to, prosím, nech to. Lidi, dejte like, aby jsme toho zachránili. Prosím like. Wow! O, můj bože, z se stal nějaký robot, ne? To je nějaký robotický Piggy Piggy. Jo, on je mega hustý, zabil ten EXE autobus, let's go. Co tady máme dál? Tady je, tam je Dogday. A tohle je. Tohle je Sirenhead. Jo, to je nějaký zmutovaný Sirenhead. Chudák Dogday, kdo ho jako zabil? A tady je Huggy Wuggy. Co ten Huggy Wuggy jako dělá? SOS, on Huggy Wuggy je policie, tak půjde asi zachránit to Dogday, vidíš? No jo, protože oni jsou kamarádi, že jo? Jakoby jo, jsou, to je pravda a doufám, že ho zachrání. Tak policajte Huggy Wuggy, dělej. Běž se zachránit před tím Sirenheadem, proč je Sirenhead tak zlej? A kde je tady tohle bouchale? To je nějaký bík. A koukej, on má v žaludku všechny tyhle ty postavy. A on je musí zachránit, musí do té jaskyně, kde jsou uvězněný. A musí je zachránit, myslíš, že to zvládne? No já doufám, že já bouchale, protože mě mega moc líto, dokde je, ok, ale půjdou tam a doufám, že je zachránit. Tady jakoby ten příběh o tom, jak se stal toho žaludku. To mi pak ještě Craftykorn ten druhý, já to jsem si věděl, že to Craftykorn, že jo, Trospe? Jo, to ví každej. O, počkej, on tady má tu mapu, jasně, teďka je hledá, jo bouchale, oni jsou už v té jeskyně. Jo, jako dej nebyl, víš co, ten Siren se nevlaz do baráku. What, on se taky proměnil na robotickou verzi ten bík, kouňák teď vypadá nebezpečně. Jako teďka vypadá mega drsně, to uznávám. A už se blíží k té jeskyně. Ok, vidíš ty motorový pele? Vypadá hodně nebezpečně, to mě fakt zajímá, jak to dopadne, ale já mu věřím. A tady dokonce Piggy Piggy a pak je tady ještě, víš, jak jsme na ten žlutej? Počkej, to je, mě teďka vypadl, není to Chicken? Jo, Chicken, Trospy, dobře! Já jsem se bál, že jsem na to zapomněl, na to nikdy nezapomenu. To jsme se učili totiž ve škole. Jdou do té jeskyně. Bojíš se? Jako trošku se bojím, Trospy, ale já věřím, že dobro zvítězí nad zlým Sirenheadem, nebo neříkej mi, že ty fandíš zlýmu Sirenheadovi. Dívej, tady bouchle, ty jsou prostě mrtví a jediný, co tam zbylo, tak jsou jejich hlavy. A tady je ten zlej Sirenhead. Já taky faním dobru, já doufám, že toho Sirenheada zabijou. Tohle mega zmutovaný Sirenhead. Do něj! Dejte mu! Oh. Prosím, zniž to. O, můj bože, bouchle, ten Siren teďka ale začne dělat ten zvuk, já se bojím. Jako mě z toho zvuku vždycky strašně bolí ouška, Trospy, strašně moc mě z něj bolí ouška. Jako mě taky, mě mega moc, mě hrozně moc, ne. Vidíš, co to dělá, on dělá nějaký kombo. Já to vidím, co dělá, docela se bojím, každopádně to vypadá docela dobře jako pro ty naše, zatím to docela jde. Ne, Piggy je mrtvý. Pojď, dej mu, ne, aj Chicken je mrtvý. Není mrtvý, Trospy, pořád neoň mu utrali ruku, děláš si srandu. A bouchale, možná není mrtvý, ale za chvilku bude, ach jo. On to zvládne, prosím zaber, on nemá už ani jednu ruku. Proč je ten Siren tak zlej? Jak může být někdo tak zlej? On mu usekl hlavu. Počkej, Piggy je zpátky naživu, ok, teďka je to 2-1. Prosím, dejte mu, zabijte toho Sirenheada. Prosím, dejte tomu Sirenovi, on nemá ruku, paráda. Piggy, rozjeď to, máš obří pile, musí toho zabít. Sirenhead zabij vaše kamarády, snažte se víc. Jo, dejte mu, zničte ho. O můj bože. Jo, on mu usekl ruce, bouchale. A teď mu usekl nohu, let's go, jedem! Prosím, ať mu usekne tu anténu. Ne, to je jeho pusa a teďka je ale mrtvej, ne. On mu useknul hlavu, jo. Oni mě zachránili. Já jsem mega šťastný. Já taky, Trospy, ale tímhle to pořád nekončí, protože teď ten Bík se svým dítětem spí a oni jsou nějaký omráčený. Počkej, nespoukl někdo? Já mám pocit, že jsou svázaní, ne? Ne, nejsou. Oni jsou někde v žaludku. Uneslo. No jo, počkej, tady Dogday. What? Bouchale, kde to jsou? Oni jsou v žaludku určitě. Já taky myslím, že jsou v žaludku, nebez tak někdo sežil a potom co porazil toho Sirenheada. Tady ještě namakanej catnap, namakanej Dogday, ty jsou no prostě jo. Všichni, co se děje? To nejde prostřelit. Tam vidíš tu kyselinu, že tam vidíš tu kyselinu okolo. Jo, oni jsou v žaludku. Bouchale, já vím, u koho jsou. U koho jsou v žaludku, řekni. U Sirenheada EXE. Ok, to jsem nevěděl, že Sirenhead EXE má takhle děsivý žaludek, každopádně co budu dělat. Podle mě se o tam dá pořád nějak dostat pryč, ale nevím jak. Dokážete se to tam dostat, prosím, já věřím, že to zvládnu. Ok, něco napadlo. Jako bouchele, mě napadlo, že bych tam udělal prostě lodičku, anebo že bych se zavolal taxíka. Oni zavolali radši policii, to je podle mě lepší zavolat policii, když jsi v ohrožení, ne? A jo, to je pravda. Takže on teďka říká Huggy Wuggy, že je prostě, no jo, jasně, napravdu jasně to Sirenhead, že jsou v jeho žaludku a že tam musí poslat hlídku. Já si srandu, jak jsi to poznal, že to je jeho žaludek, kterou jsi to taky učil ve škole.
Jo, já poznám Bouchele každýho, prostě padoucha pod jeho žaludku. To je mega dobrý, oni tam pošlou ale catnapa s mutovanou robotickou EXE verzi, tak tohle bude hodně napínavá bitva. Uvidíme, jestli se jim ho podaří zachránit nebo ne. Jako já fandím catnapovi, já bych nikdy nefandil víc Sirenerovi než catnapovi, catnapa mnohem radši, kouk jak je obří. A ten meč! O můj bože. Ten vypadá mega dobře, ten vypadá mega moc dobře. O, počkat, on jakoby říká, kde se nacházejí a že tam musí co nejdřív, že musí co nejdřív jít Bouchele. Už půjde, tak catnape. Catnape, ukáž, jak se to dělá. Catnape do boje. Dej jim co proto. On poslal nějaký e-mail, jo, už zná jejich lokalitu. Tak pojď. On už jde do toho Bouchele. Vyskočil nahoru a uvidíme, co se stane. Tak dopadl a jde do té jeskyně. Oh můj bože, ta jeskyně vypadá mega creepy, trospej. Já se trošku bojím. Bouchele, já se bojím aj víc než trošku, já se bojím mega moc. Tak už to proskoumává a jde najít toho Sirenheada. Catnape, pojď to zvládneš, porazíš toho Sirenheada. Oh můj bože, vypadá mega creepy! On vypadá ještě víc děsivě než předtím, ať mi na ten jeho hnusnej žaludek. Fuj! A já se bojím, že ho neporazí Bouchele. Tak doufám, že ho porazí, ale nevím. Tak už proti ním bojuje. Dobrý, bitva pokračuje. Wow, už je na zemi, teď musí ještě do žaludku, ale. No jo. Prosím, dej mu, musíš ho porazit. Tak bojuje s ním, paráda, tohle dobrá bitva, co udělá teď? Co bude dělat? Catnape, dělej něco, on je úplně slabý, on dostává. Jako jo, mega moc dostává, jako používá nějaký laser. Prosím. Zabij ho. Nevím, jestli ten laser ale pomůže trošku, doufám, že jo, ale jestli nepomůže, tak je to k ničemu. Bojou dál, koukej se na to, to je strašně napínavá bitva. Ne, jako, on jo, odlal. Je to mega napínavý. Ne, neříkej mi, že jo, že ho zabije, prosím ne. Bouchele, až vstane, ať co nejdřív vstane. Vstávej! Já se hodně začínám bát, hodně se bojím trospy, fakt hodně, já se bojím tak na 1 000 000%. Bouchele, já se mega bojím. Ne, on mu usekl hlavu, to znamená, že je jeho konec. Já doufám, že nepočej, to podle mě nebude, uvidíme, co bude dál. Tak, ten catnap volá o pomoc, no, on ztratil signál, koho tam pošle teď? Já doufám, že tam půjde sám. Ne, počkej, komu volá. Dogday! What? Dogday a... Craftycorn! Jo, Craftycorn, máš pravdu, Bouchele. O, můj bože, to je ta nejlepší dvojka hnedka po nás. Jo, to máš pravdu. To je ta nejlepší dvojka po nás dvou trospej. Je, Bouchele. I když já doufám, že je zase nezabijou. Uvidíme, už jdu do té jeskyně. Teď jim říká, že porazil toho catnapa, ale oni tam zakročí. Mají 2 minigany a tenhle má nějakou katanu jak Deadpool a ještě má nějaký mega hustý sekero kladivo. Tak pojďte tam a pojďte ho zabít. Už musíte všechny zachránit. Nemůže vyhrát Siren hned na co má Linky Ritters. Nesmí prostě. No jo, to nesmí. Tak pojď. O, můj bože, ten Dogday má nějaký mega testný machine guny. A Chris Wickon má taky dobrý, co to je, to jsou nějaký katany. Jo, to jsou Deadpool katany podle mě, a ty zuby, kou nějaký mají zuby. No jo. Bouchele, tohle Siren fakt nebude čekat. Doufám, že ho porazí, už jdou za ním, tak. Co ten Siren dělá? On začal dělat ty své zvuky a jdou do boje. No tak, tým Dogday a Craftycon, zničte je! Dejte mu. O můj bože, Bouchele, to musí vyhrát. Jako teď jim docela nakládá, ale myslím, že to nějak zvládnou, ne? No já doufám, že jo. Ok, teď dává mega dobrý kombo. Prosím, ne, on dělá ten zvuk. Ten zvuk není dobrý. No tak snažte se, katana. Bum, už s ním bojou. O můj bože, já začínám trošku bát, rozpy. Já se Bouchele mega začínám bát, o můj bože, dej mu. Jo, počkej, oni ho hitnou do toho břicha. Prosím, dejte mu. Bouchele, oni ho porazí, já jim věřím. No uvidíme, ještě bych se moc neradoval trošku. Teď tam fajtí. Co ten Dogday? Co dělá ten Dogday? Dogday, jsi v pohodě? Ne, on po něm střílí z dálky, Bouchele. On jakoby podpůjde takhle z dálky, dívně, jak dostává. Tak, oni spolu boxují, jako tohle hodně napínává bitva trošku. Já se trošku bojím, že zase prohrajou. Ne, Bouchele, Chris Pico je sice omráčený, ale Dogday ho zachrání, on určitě zachrání. Uvidíme, teď spolu boxujou, kde podle toho je lepší boxer, Dogday nebo Craftycorn? Podle mě nejlepší boxer asi Dogday. Jako Bouchele, já si myslím, že se jmenuje Craftycorn, ale já mu říkám Chris Pico, protože to zní líp, že to zní mega drsně. Jako nevím, podle mě to nezní zas tak dobře, Tropsy, jak by se cítil ty, kdybych ti říkal Tropsy? A to by se mi moc nelíbila, máš pravdu, já už mu budu říkat tak, jak se doopravdy jmenuje, ne, Bouchele, on je zase zabil. Já to vidím, že ho zabil, to není dobrý, chudák, tady běží jeho dítě, co bude dělat?
Já nevím, dívej, jak je smutný, on prostě vycítilo, že jeho táta je mrtvej. Ne, Bouchal, ono mu teďka volá, ale už se mu nedovolá. What? Počkej, tohle je jeho máma, to je Crafty Kornová. O můj bože, tak tohle bude hodně špatný. Už teď proti se bojou a uvidíme, co se bude dít. Co se bude jako dít? Já nevím, ale já doufám, že se bojou toho Sirenheada, prosím. A já taky doufám, že ho porazí, ale... O můj bože, tady je Catnap EXZ! O, ne, neříkej mi, že Catnap je prostě spolčený s tím Sirenheadem. Ne, prosím, uvidíme, kdo vyhraje, ok? Já to nechci zakřiknout, ale podle mě s ním bude spojený trospit. Tohle to je Baby Catnap, jo, který je prostě mega cute. A on má Nokia, jo! Bouchá, to není tak nějaká Nokia, to je Nokia 3310. To je ten nejtvrdší telefon na světě a oni Catnapové mají všichni Nokia, oni se docela zastarali, jak se na to koukám. O, ne, to je nejlepší telefon na světě, Bouchale. O, můj bože, Amerika vysvětlí tu situaci. O, Bouchale, myslíš si, že dokážou porazit? Jako doufám, že jo, ale nevím. Ok, teď tam přišel nějaký další Crafticon. Nakopl ho, jo, on říká, co se tam stalo, že tam přišel ten zmutovaný. Crafticon EXZ a všechny zmlátil a tenhle Catnap zakročí a zachrání je. Prosím, Catnape, prosím, zachrání je, Robo Catnape, já doufám, že zachrání. O, Bouchale, já taky doufám, že jo, okej, okay. Dívej na ně, Bouchale, dívej na ně, jak jsou drsní. Jako jsou hodně drsní, no jako, ty jsi mnohem drsnější trospy. A díky, Bouchale, to mě mega moc lichotí, ale dívej na to, to je ten nejhezčí pár na světě, hnedka po mně a Mie, what, on je mega velký. A Mia není tvoje holka, trospy. A já jsem řekla hnedka po tobě a po Mie. No, nevím, co jsi řekl, ale dobře, uvidíme, kdo vyhraje. Buď to na obří EXZ robot, anebo tihle ti lidi. OK, tak tohle bude hodně napínavá bitva. Fakt mě zajímá, kdo vyhraje. O, mě taky. OK, on ukazuje jakoby, jakým je to směrem. A dívej na to, Bůh, dívej na to. On je podle mě větší než Godzilla. Znamená, nevím, jestli větší než Godzilla. Godzilla je mega obrovská, trospy. Godzilla je mega obrovská. A teď přišel nějaký další týpek. Ukáže dopředu, co se jako bude dít. Co se jako bude dít? No teďka to je ten největší souboj, to je jasný. No, uvidíme, kdo vyhraje, trospy. Uvidíme, kdo vyhraje. Jestli vyhraje EXZ Catnap, anebo EXZ Crafty Korn. Do boje, bojujte! Puš, už bojujou. Komu fandíš? Já tomu fialovýmu, ty tomu modrýmu. Já určitě fandím Crafty Kornovi. Catnap, já fandím Catnapovi. Crafty Korn do toho, Catnap to nesmí vyhrát, Catnap je mega zlej. Jako já teď jsem si všiml, že celý fialový vypadá mega hustě a má stejnou baru, jako mám na sobě teď já, takže já rozhodně fandím jemu, prosím do boje. Catnap, jak to může všechno odrážet, jo! Ne, neříkej mi, že ho zabil, o můj bože, máš ještě jednu katanu, prosím tě, bojuj, Crafty Korne. Uvidíme, kdo vyhraje, tak znovu střílí lasery, bum, to je mega napínavý, trospy, to je mega napínavý. A ne, to není vůbec napínavý, protože já tě úplně zničím, dej mu. Tak, pojď, dělej něco, dostává, machne, o můj bože, to je tak napínavý, tak mlátí ho, Catnape, dej mu. O můj bože, ale Catnap má mnohem větší meč než Crafty Korn, to není spravedlivý. Trospy, jo, má, no, právě proto ho přesně porazí. Catnap, zaber Catnape! Crafty Korn do toho, přece ti neporazí Catnap, ten je mega špatný, ne, on mu rozbil ten meč! O můj bože, tak tohle bylo mega dobrý. Ne, on mega dostává, prosím, dělej něco, ne, on umřel, já jsem prohrál, jo! Jestli vy máte rádi Catnapa, tak klikněte na tlačítko like a nakupujte na bouchal.cz.